a Vinyuska, účastníci letošní velké ceny tříletých velké ceny Equiservice společnost s ručením omezeným. A v tuto chvíli byla velká cena Equiservice společnost s ručením omezeným, velká cena tříletých na 2180 metrů odstartována do čela dvojice Leroyve a Ivilu na třetím místě, je to Jerry na čtvrtém, Luthier, Voco a na pátém místě Vinyus Cup. Takto se koně srovnali na konci cílové rovinky, kterou vlastně absolvují takto třikrát, jednou při startu, pak za jedno kolo vlastně zkušební průběh cílem a potom do finále. Vedoucí čtvrté veřice je poměrně srovnaná ve složení Leroyve, Ibilu, Jerry a Luthier Voco. 20 metrů možná i více ztrácí Vinyus Cup. Do cíle zhruba 1600 metrů, solidní tempo, významné ročníkové zkoušky, předzkoušky, vlastně už první předzkoušky českého kulusáckého derby 2022. Vítěz před dvou let Pamino, o rok později triumfoval, Kane Fortuna vyhrál loni a bude za několik desítek minut bojovat o vítězství v modré stuze 2021. Koně vbíhají do cílové rovinky, 1300 metrů do cíle stále Leroyve, vedle něj Ibilu. Druhá dvojice je ve složení Jerry a Luthier Voco, Vinyus Cup stále ztrácí. Takto koně jdou do posledního kilometru Leroyve, zhruba čtvrt délky před Ibilu, vyrovnaná dvojice Jerry a Luthier Voco na třetím a čtvrtém místě. Koně nabíhají do oblouku u internátu. Vinyus Cup ztrácí již zhruba 40-50 metrů. Luthier Voco jako favorit dostihu zatím na čtvrtém místě vedle Jerryho, který je na třetím místě. Na čele zatím Leroyve se Zdeníkem Vávrou, vedle něj Ibilu s Mikolou Wolfem. Na třetím místě je to Jerry s Ivanem Coufalem, vedle Luthier Voco s Lorencem Rinkusem. Takto vlastně od startu do cíle je kvartet tříletých klusáků narozených v roce 2018. Poslední čtyřstovka. Jaké budou změny v pořadí? Stále Leroyve, Zdeněk Vávra, Ibilu, Mikola Wolf, Jerry, Ivan Coufal, Luthier Voco, Lorenz Rinkus. Takto vypadá kvartet, který bude bojovat o vítězství v prestižní ročníkové zkoušce. Nyní Lorenz Rinkus vytáhl Luthier Voco do třetí stopy a začíná na začátku cílové rovinky útočit. Bude to dramatický souboj, do kterého vstupuje i Jerry. Luthier Voco, Leroyve a nebo Jerry, ale Luthier Voco má délku, převahu a vítězí. Vítězem velké ceny tříletých, velké ceny Equiservice, zatím neoficiálně Luthier Voco štál Guli FFF. Vinyus Voco proběhl teď právě na pátém místě, Ibilu se propadla na místo čtvrté. Takže viděli jsme šestý dostih dnešního odpoledne, velkou cenu Equiservice na 2180 metrů.